Den u babičky a dědy v Liberci. Tohle jsem já, Martin. A tohle, to je naše rodina. No a je to tu zase. Táta s dědou se snaží dohodnout, jak strávíme odpoledne. Pokaždé to skončí stejně. Ach jo. Rodiče s bráchou určitě vyrazili do Equelandie. Brácha to tam miluje. A babička, ta by mohla vzít dědu třeba do galerie. A já s Aničkou půjdeme na kafe. Je čas to napravit.